Pěkný den u pořadu LTV Příbor. Co nevidět, se přehoupneme do měsíce listopadu. Listopad je měsícem naděje a také měsícem štěstí, říkají křesťané. Začíná 1. svátkem všech svatých a pokračuje 2. listopadu památkou zesnulých, lidově řečeno dušičkami. Dušičky uctívají věřící i nevěřící. Věřící se v tento den modlí za všechny zemřelé a všichni bez rozdílu vzpomínají na své blízké. Navštěvují hřbitovy, rozsvěcují svíčky a zdobí hroby květinami, často živými. Živé květy symbolizují víru ve věčný život. Všechny hřbitovy na přelomu října a listopadu doslova září. V tomto období více než jindy je vidět, jak hodně lidé vzpomínají na ty, kteří už s námi nejsou. Zároveň to znamená doslova procesí lidí na hřbitovech a u hřbitovů desítky, jinde stovky aut. A k tomu všemu, ke svátku všech svatých a svátku zesnulých, k dušičkám patří i měští strážníci. Ti v tomto období hlídají hřbitovy denodenně. Hlídají také oba příborské hřbitovy, starý u kostelíka svatého Františka i nový v blízkosti městského parku. Jen pro zajímavost, nový hřbitov je nový od poloviny 19. století. Strážníci v Příboře přijímají v tyto dny mimořádná opatření, a to v součinnosti s policií České republiky. Pravidelně budou procházet oběma hřbitovy od 27. října včetně nedělí 29. 10. a 5. 11. ve sváteční dny 4x až 5x denně. Parkoviště bude navíc v rámci ochrany majetku občanů a zajištění veřejného pořádku monitorováno kamerami. V lokalitě kolem rodného domu Zikmunda Freuda se opravuje několik domů. 3 jsou soukromé, 1 patří městu, a to dům číslo 118 v Příboře známý jako Sklípek. Zděný na místě původně dřevěného pivovaru byl vystavěn na počátku 19. století. V roce 1881 přibylo poschodí s jevištěm a tanečním sálem. S tanečním sálem se ve Sklípku dnes nepočítá, ale rekonstrukce probíhá. Dům číslo 118 v Příboře bylo jako staveniště předáno dodavatelské firmě, která ve výběrovém řízení podala nejnižší nabídku 9. června 2023. Do konce srpna stavebníci provedli veškeré bourací práce, demontáže oken, dveří, vnitřních povrchů a starých rozvodů a sanaci krovu a rozvody elektrotechniky i vzduchotechniky. Dnes má stavební společnost za sebou 4,5 měsíce prací. My máme hotovou střechu a to jsem rád, že jsme to stihli všechno před zimou, a dokonce jsme stihli i fasádu do určité části. Nedělali jsme ještě sanaci soklu, ale to je kvůli tomu, že to necháme ještě vyschnout. Ale jinak do určité úrovně už tu fasádu máme hotovou, máme natřeno, takže shozené lešení, takže je to dobrý. Pracuje se i uvnitř. Patro, tam máme hotové už všechny instalace a máme už dokončené i štukové omítky, takže se chystáme do 14 dnů zahájit práci na sadrokartonových podhledech a potom vlastně už to bude na kompletaci. No. Přízemí ještě nemáme hotové, tak tam ještě ty štukové omítky musíme dodělat, ale to si myslím, že do měsíce určitě budeme mít hotové a začneme topit, aby jsme mohli dělat i v zimních měsících. Stavební práce jsou stanoveny harmonogramem. Jsme v termínu, myslím, že jsme dokonce i malinko napřed, takže zatím to vychází pěkně. Pomohlo počasí, v září bylo pěkné celé, takže do poloviny října to bylo dobrý, takže si myslím, že to nám hodně pomohlo, aby jsme dodělali ty práce venku. Nepočítají se práce terénní, ty přijdou na řadu příští rok. Vysoutěžená cena stavebních prací je 23,2 miliony korun. 24. října Rada města Příbora odsouhlasila navýšení celkové ceny o cirka 99 tisíc korun bez DPH. Stavba má být dle smlouvy ukončena v závěru srpna 2024. Technické služby města Příbora rozšiřují své služby, co se týče svozu odpadů. Oproti jiným rokům nyní svážejí například i gastroodpad, to je směrem k občanům, ale také, co se týče pracovníků, snaží se zefektivňovat jejich práci a do určité míry ji také ulehčovat.
Letos na podzim technické služby města Příbora pořídili do dvora budovy, kde sídlí čerpací stanici na naftu. Ulehčí tím práci řidičů i obsluze sekaček. S blížící se zimou řidiče čeká další výhoda. Ve dvoře vyrostl velký přístřešek. Tam jde o to, aby v zimě ty starty a výjezd byl co nejrychlejší. Nemuseli jsme řešit zamrznutí aut, škrábání okének a podobně. Ono škrábání okének u 4 metry vysokého nákladního auta je celkem komplikované. Není to jako když si ráno škrábeme auto někde na zahradě. Takže pořídili jsme přístřešek, tento je montovaný, rozebíratelný, je to taková nejjednodušší a nejlevnější varianta přístřešku, kterou jsme mohli pořídit. Přístřešek ještě bude doplněn zadní plachtou a vpředu přibudou dveře, vrata, otvíratelná. Celý přístřešek bude technické služby stát do 700 tisíc korun, zmíněná čerpací stanice na 450 tisíc korun a další investiční plány. Letos už nepředpokládáme žádné investice. Investice předpokládáme na jaře příštího roku a to bude pořízení nové komunální sekačky a pravděpodobně auto na svoz košů. Novinka čeká v souvislosti s technickými službami i občany města. Ve sběrném dvoře, jakmile přijedete s odpadem, vám bude vystavena kartička v rodině přenosná. Při dalších návštěvách se jí budete prokazovat, nebude už třeba občanský průkaz. Z 21 zastupitelů města Příbora se 18 účastnilo 8. zasedání. Konalo se 18. října v Piarsickém klášteře v zasedacím sále. 11 bodů měli zastupitelé na programu 8. zasedání zastupitelstva města Příbora. I s technickou přestávkou se jednalo necelé 2 hodiny. Nejvíce času zabrala diskuse týkající se odvolání 2 ze 3 členů dozorčí rady městské společnosti Tepla Příbor a jmenování členů nových. Názorově se neshodla koalice s opozicí. Vyjádření obou stran jste slyšeli minule. Dále zastupitelé vzali na vědomí zápisy z výborů a komisí a schválili prodej jednoho z pozemků v lokalitě za školou žadateli, který podal ve veřejné soutěži nejvyšší nabídku. V 5. rozpočtovém opatření došlo k navýšení příjmů a výdajů o 1 366 000 korun. Město tak pracuje s celkovým rozpočtem cca 304 320 000 korun. V navýšení příjmu se odrazilo zpracování daní z příjmu právnických osob, zpracování neinvestičních darů a dotací ze státního rozpočtu i z kraje. V navýšení příjmů se odrazilo zapracování daní z příjmu právnických osob, zapracování neinvestičních darů a dotací ze státního rozpočtu i z kraje. Ve výdajích se promítlo navýšení provozních výdajů, zapojení, tedy využití darů a dotací a další. Vzhledem k přesunům finančních prostředků se navýšila rezerva. Poslední bod návrhy a podněty zastupitelů se nesl v klidném duchu a sestával se hlavně z pozvánek na nadcházející akce i na pracovní zastupitelstvo. To je naplánováno na 1.11. Bude se na něm mimo jiné hovořit o areálu bývalé školy Dukelské. Budou přítomní architekti, projektanti. Bude se diskutovat o výši poplatku za svoz odpadu na příští rok. Mělo by se mluvit o vizích architekta Rafaela Segala v souvislosti s centrem Příbora a na řadu přijde i rozpočet na rok 2020. 23. října zamířili do obcí Moravskoslezského kraje odpadoví oskaři. Nejméně směsného odpadu produkovali v roce 2022 obyvatelé obcí Fulnek, Písečná a Bocanovice. Jde o obce různé velikosti. Všechny obce dosahují nízké produkce směsného odpadu dlouhodobě. Příbor je ve své kategorii nad 5000 obyvatel 3. za Fulnekem a Bystřicí. Po 9. vyhlásil spolek Arnika soutěž Odpadový Oscar. Jejím cílem je osvěta v oblasti zodpovědného nakládání s odpady a popularizace obcí s nízkou produkcí směsného odpadu. V roce 2020 totiž Česká republika přijala novou odpadovou legislativu. Do roku 2025 musí obce dosáhnout 60% úrovně třídění komunálního odpadu. Tohoto cíle není možné dosáhnout ve snížení množství směsného odpadu. A tak už dnes obce dělají, co mohou. Některým se daří více, jiným méně. Příboru se daří. Má detailně vypracovaný systém nakládání s odpady a také hustou síť popelnic na veškerý tříděný odpad po celém městě. Letos, stejně jako v loni, Příbor získal mezi městy nad 5000 obyvatel bronzového odpadového Oscara. V roce 2022 odvezl na skládky 129,5 kg netříděného odpadu na obyvatele za rok. Jen pro srovnání, krajský průměr je 185 kg na obyvatele a rok.
Příbor už dnes vytřídí 62% komunálního odpadu, který již nyní dosáhl mety, která je stanovena zákonem na rok 2025. Ocenění předali těm nejlepším radní kraje Zdeňka Němečková-Cekvenkaš a zástupce Arniky Milan Havel. Ještě upozornění, týká se kompostárny. Máte-li zahradní odpad, v týdnu 6. až 11. 11. ho neodvážejte. Kompostárna bude uzavřena. Dojde k opravám elektroinstalace. Opět se otevře v běžném režimu 13. 11. 28. října 2023 uplynulo 105 let od vzniku Československa. 28. říjen je v České republice státním svátkem, dnem vzniku samostatného československého státu. Jako den vzniku samostatného státu byl slaven do roku 1951, pak byl dnem znárodnění, dnem pracovního klidu a od roku 1988 bylo obnoveno slavení vzniku Československa. Město Příbor pozvalo občany na pietní akt na slavnostní setkání ke dni vzniku samostatného státu Československa na 27. října v podvečer státního svátku. Setkání se uskutečnilo stejně jako každý rok u pomníku Tomáše Garrigua Masaryka před Masarykovým gymnáziem. Že největší zásluhu na vzniku samostatného státu má podle historiků Tomáš Garrigue Masaryk a také Rostislav Štefánik a Eduard Beneš, zmínil ve svém proslovu k půlkulatému výročí vzniku republiky místostarosta Příbora Bohuslav Majer. Zároveň v souvislosti s tím, že čestnou stráž u pomníku drželi bratři z československé obce legionářské, obce Ostrava 1, uvedl fakta týkající se jednotek zahraničního odboje za první světové války, utvořené z českých a slovenských vojáků žijících v cizině. Na závěr aktu položili zástupci města a svazu letců k pomníku věnec a kytici a zazněla hymna vzhledem k deštivému počasí z reproduktoru. Díky patří vedení Masarykova gymnázia, které zpřístupnilo foaje školy k umístění techniky a k zázemí pro dříve příchozí vzhledem k vydatnému dešti před, během i po slavnostním aktu. 105. výročí vzniku Československa a odkaz Tomáše Garrigua Masaryka si letos v Příboře veřejně připomněli těsně před podzimními prázdninami, 3 dny před samotným svátkem, studenti a učitelé Masarykova gymnázia. U pomníku Tomáše Garrigua Masaryka před školou se sešli 25. října o velké přestávce. Nejdříve si vyslechli studenti před školou i v oknech školy pravidelné vysílání městského rozhlasu, ten den výjimečně delší, přesně kopírující hranici městem daných maximálních 10 minut. Mezitím ale před školou studentů a učitelů ještě přibylo. I studentů skautů bylo u pomníku letos více než vloni, drželi čestnou stráž. Proslov k přítomným pronesla Jana Netušilová, studentka Oktávy. Připomněla Washingtonskou deklaraci, jejíž přijetí vedlo v roce 1918 k mezinárodnímu uznání nově vzniklé republiky Československa. Hovořila tedy o historii a zamýšlela se i nad hodnotami, které prvorepublikové Československo reprezentovalo. Odvaha čelit výzvám, odhodlání, pracovitost, národní hrdost, touha po svobodě. V závěru se dotkla současné situace ve světě i doma. V takových chvílích si snad uvědomujeme, jak moc bychom si měli vážit toho, kde žijeme. Máme to privilegium cítit se v České republice bezpečně, což je základní předpoklad pro další duchovní a ekonomický rozvoj. Věnec k pomníku Tomáše Garrigua Masaryka položili Pavel Kerekeš, ředitel školy, a Kateřina Manová, vyučující dějepisu a autorka proneseného proslovu věnovanému 105. výročí vzniku republiky. Českou hymnu na ukončení vzpomínkové slavnosti zaspívali studenti školy. Země Česká, no Bůh můj, země Česká. Sedmého října 2023 vstoupil druhý ročník Maglajzu festivalu s různými workshopy, představeními, vystoupeními, jídlem a pitím do svého druhého dne. Den předtím v pátek přijdlo pořadatelé akce začínali odpoledne. Tentokrát byl program připravený už od dopoledne. 7.10. se v kulturním domě v Příboře otevřely všechny sály a salonky. Ožilo i foaje a chodby. Začal druhý den druhého ročníku festivalu Maglajz.
chodby a foaje zaplnilo jídlo. Přídlo pořadatelé Maglajzu spojilo své síly se spolkem Fortel, pořadatelem restaurant Deje. Nabídka byla bohatá. Máme tady sladké dezerty, makronky, různé kiše, slané tyčinky a potom, co se týče nápojů, je tady káva výběrová a japonské čaje organické. A co se týče jídla slaného, tak máme polévku, máme hot dogy, máme chili con carne. To je asi tak všechno ve zkratce. S nasyceným žaludkem a plným břichem neuškodil pohyb se šermíři. My jsme přijeli představit trošičku zbroje, zbraně, ukázky šermířského umění. Děti si můžou s námi vyzkoušet vlastně zacvičit, zašermovat. Máme cvičné zbraně, měkčené zbraně, na ukázku máme samozřejmě i zbraně kované. Po vydatném souboji mnozí vystoupali do patra, které se proměnilo v jednu velkou dílnu. My jsme tady přijeli s takovou dřevěnou, loutkově výtvarnou dílničkou, kde si děti podle svých návrhů, podle toho, co napadne, vyrobí nějakou loutku, která se třeba bude hýbat, tady jako letadlo, který mu se točí vrtule, nebo robot, který před chvíli odešel a hýbal rukama a vlastně si takhle můžou i vyzkoušet manuálně zavrtat, přilepit se, zapatlat se a tak podobně nabarvit. A děti si skutečně vybírali různé výrobky, třeba Jitka. Myšku. Na Maglajs přišla s tatínkem. Je hezky a chtěli jsme nějak hezky strávit volný čas a maminku máme nemocnou, takže jsme si prostě vyrazili. Hned vedle se malovalo enkaustickým perem. Malujeme na dřevěné ozdoby. To, co si děti v dílničkách vyrobili, to si také odnesli domů. A úplně ti nejmenší, pokud nechtěli ani loutku, ani malovanou ozdobu, mohli svůj čas trávit v herničce a třeba i bez rodičů. Ohlídání bylo postaráno. Blížil se čas oběda a s ním soutěž v pojídání špaget. Pět odvážných dobrovolníků se nechalo posadit ke dvěma talířům špaget, celkem o váze 1 kg. A jedlo se nejdříve svižně, mnohdy i stylově, po pár minutách tempo zpomalovalo a nakonec zvítězil Michal s doslova vymeteným talířem. Opletení copů z kanekalonu měla zájem především děvčata a slečny, jak na to předváděla a učila Nela Kornélie Kavanová. Ti nejmenší většinou z rodiči zamířili na pohádku divadla Maringotka, jak pejsek s kočičkou pekli dort. Pekli, pekli a nakonec přece jen upekli. Když sál potemněl, objevily se na pódiu obrazce svítící švihadla, specialita sportovní skupiny Bitvý tým, skupiny s mnoha oceněními za skákání přes švihadla. Vyhadla vystřídali hůlky. Na Maglajzu tancovali příborské mažoretky Světlany Ivasivy z umělecké školy. Následný workshop obou skupin ocenilo nespočet návštěvníků. Zkoušelo se a zkoušelo. Na Maglajzu nechyběla ani degustace nealkopiv a představení divadla ze šuplíku Říkejte mi studente. Prvotina herečky Přídla a studentky Masarykova gymnázia Jany Netušilové. Hru napsala ke 120 letům výročí školy. Někteří hosté Maglajzu využili dvoudenní permanentku a chodili z akce na akci podle chuti. Jiní si vybrali 1-2 akce, například večerní přednášku novináře Tomáše Etzlera. Bývalý zpravodaj hovořil o svém 8letém působení v Číně. Přestože se tam pracovalo velice těžce, mě ta práce jako taková strašně bavila a baví mě v podstatě dodnes. A věděl jsem, uvědomoval jsem si tu důležitost té práce, kterou jsem dělal nejenom teda v Číně, ale předtím i v těch válkách, a to prostě doručit informace prostě z té země, jako doručit, jako prostě popsat tu, dokumentovat tu zemi, život v té zemi, ekonomii v té zemi, hospodářství v té zemi, všechno. Takže jako ta dedikace té práci a ta láska k té práci, proto jsem tak vydržel se tak dlouho. Služebníci Lorda Alfreda, impro show Saši Stankova a Romana Blumajera ukončilo první část večerního programu. Definitivně Maglajs skončil hudbou a tancem. Nejdříve hrála kapela mladých hudebníků Uno Mas. Pak to na
pódiu rozjel DJ JJ a to byl opravdu konec bohatého programu. Vždycky se ten program snažíme sestavit tak, aby tady mohl přijít úplně každý. Děti, dospělí, různé nátury lidí, záleží na co mají chuť, takže tak, aby Příbor opravdu zažil od všeho kousek. Prostě Maglajs a pohled účastnice mnoha akcí letošního Maglajzu. Mně se ta skladba moc líbí, myslím si, že to oslovilo i spousta lidí z Příbora, tím, jak je to rozvrstvené a zaměřené na určité věkové kategorie i jakoby kulturně zaměřené od koncertů přes divadlo, tak si myslím, že to právě má šanci obsáhnout větší část publika, návštěvníků a za mě jedině jako pozitivní ohlasy a spokojenost. Jaký byl druhý ročník Maglajzu očima pořadatelů, tedy Přídla? A že se zapojili všichni, bylo to vidět v každém koutě kulturního domu. Já bych řekla, že úspěšný. Měli jsme opravdu velké množství diváků na většinu představení, takže za mě velice úspěšný. A hlavně teda doufám, že se diváci bavili, že si to užili a to je pro nás to, proč to děláme, to stěžení. Důležité na závěr, třetí ročník bude. K některým akcím na Maglajzu se vrátíme v samostatných zprávách ještě dnes, ale také příště. Šestého října zněly v Příboře šansony. Zahájili páteční večerní blok druhého ročníku festivalu Maglajs, pořádaného divadelním spolkem Přídlo. Během více než hodiny si posluchači ve velkém sále kulturního domu vyslechli známé světové šansony, ale i písně zcela nové, písně z tvorby šansoniérky zpěvačky Daniely Veličkové. Já jsem k šansonům přišla na střední škole, když jsem začala studovat francouzský jazyk a měla jsem tak úžasnou profesorku francouzštiny a tak nějak to začalo vlastně samovolně, protože nám hodně pouštěla písničky, šansony a ta cesta potom už byla jednoduchá. Vlastní tvorbě, skládání hudby a psaní textů se Daniela Veličková začala věnovat během covidu. Na stylový akordeon hrál Vít Pavlíček, na křídlo doprovázel Ivo Saniter. Ten se společně s Danielou Veličkovou, tehdy ještě Krulikovskou, v Příboře naposledy představil před 4 lety, v roce 2019, v refektáři piaristického kláštera. Tehdy umělci neskrývali nadšení a dnes... Dneska se mi hrálo skvěle. Jednak výborný klavír je tady, jednak to bylo výborně nazvučené. Po dlouhé době jsme se zase dobře slyšeli všichni, takže se mi hrálo opravdu velice dobře. A hodně lidí přišlo, publikum skvěle. Já jsem byla taky moc spokojená, myslím, že Příbor vede, co se týká publika. Bylo to skvělé. Divadelní spolek Přídlo, organizátor Maglajzu, festivalu všech chutí, vůní, zážitků a dojmů, zařadil do programu druhého ročníku také přednášky. 6. října večer se ve velkém sále kulturního domu představil psycholog Jan Svoboda. I přes svou bohatou přednáškovou činnost v Příboře, tedy na domácí půdě, přednášel po více jak 30-leté přestávce. A zrovna na Maglajzu. Proč? Protože jsem slíbil Ivetě, že když bude něco dělat a bude to kultura, tak do toho půjdu. Úplně jsem na ten slib zapomněl a ona mi ho připomněla. A tak jsem tady. Rozumějme Šita Vancové, ředitelce festivalu. Jan Svoboda, dnes lektor na vysokých školách, dříve poradenský psycholog, supervizor několika azylových domů a také programu Hestia Praha, měl v tématu večerní přednášky v Příboře jasno. Já jsem byl mimo jiné včera v takovém velkém sympoziu v Bratislavě a situace ve vztazích mezi lidmi se velmi horší. Extrémně stoupá počet dětských sebevražd a dětí na antidepresivech. A to s tím souvisí. Takže jsem si dal za cíl dneska ukázat těm lidem, kteří přijdou, co to je vztah, jakou to má strukturu a pak jak pomoct dětem ve smyslu tom, že my je táhneme neustále na výkon, kdy nás v podstatě to dítě nezajímá, nás zajímá jeho výkon. A co mohou teda rodiče udělat pro to, aby to dítě jejich zájem cítilo ne jako jejich výkon, ale o ně samotné. A to bych rád, se mi podaří, i když netuším, kolik času na to budu mít. Nakonec bylo tolik času, kolik si posluchači přáli. Byl čas i na test, který si udělal ten, kdo chtěl. Byl čas i na dotazy, poznámky. Zaznělo například, zmíníme jen telegraficky, jak vychováte děti, poznáte až na vnoučatech. Vše, co děláme, děláme dobrovolně, nemusíme. Neptejte se dítěte po příchodu domů, co škola.
Člověk nemá slabou vůli, pokud něco nezvládl, měl špatný cíl a tak dále. Pro mě to bylo přínosné, ale já pana Svobodu znám jako z těch jeho přednášek a tak, sleduju. A jsem ráda, že jsem tady byla. Bylo to přínosné, člověk se zase zamyslel. Dobře se poslouchá a myslím, že se mu taky musí dobře žít, když tak všechno si umí zdůvodnit. Bylo to k zamyšlení, právě proto jsem tady přišel, abych jsem trošičku se poposunul dál ke vztahu ke svým dětem. A zase mi to pootevřelo trošičku dveře k tomu, abych přemýšlel některýma věcma, jestli je dělám dobře nebo špatně. A možná se z toho i trochu poučil. To je vše. Přednáška se mi moc líbila. Pan psycholog měl velice příjemný hlas, takže se to dobře poslouchalo. A myslím si, že se mi to bude hodit, protože studuju a psychologie je docela těžká, takže mi to asi něco přineslo. Je škoda, že to nedělá častěji, protože si myslím, že by na ně chodilo více lidí a zajímalo by to. A spíš ty lidi by to chtěli vědět. Je to super. Super to je. A Jan Svoboda, jak jemu v psychologii je? Je mi v tom dobře a nenazývám to psychologie. Jak tedy? To je život. Každé družstvo basketbalového klubu Příbor hraje svou soutěž podle věkových kategorií. Navíc pro některé kategorie, zejména mladších sportovců, trenéři připravují a organizují turnaje. Případně se turnajů v jiných městech účastní. V neděli 15. října tělocvična Masarykova gymnázia v Příboře žila basketbalem. Po palubovce se proháněli a svůj sportovní předváděli malí basketbalisté. Tohle je takový mini turnaj kategorie U12, jsou kluci ročníku 12 a mladší. My hrajeme především s mladšíma klukama. První zápas jsme vyhráli s Kyjovem o 25 bodů. Teďka hrajeme s Olomoucí, v poločase vedeme o nějakých 7 bodů, tak uvidíme, jestli vyhráme nebo ne. A tady spíš o to, aby si ti kluci zahráli a nabrali nějaké nové zkušenosti pro tu svoji soutěž, kterou hraju primárně. Do prvního zápasu s Jiskrou Kyjov domácí vstoupili s vervou a rychle se vypracovali dvouciferné vedení. To je ale slovy trenéra ukolébalo a zbytek zápasu se domácí spíš trápili. Neběhali, jak by mohli, a právě proto si nevytvářeli tolik jednoduchých pozic ke skórování, kolik by si přáli kluci i trenér. Přesto výhra 54-31 těšila. Z BCM Olomoucí hraje v oranžovém, domácí BK Příbor vsadili na velký tlak na míč a následný rychlý přechod. A to se dařilo. Ve svižném zápase s týmem z Hanáckém Metropole domácí vyhráli o 12 bodů. Stali se tak vítězi domácího miniturnaje kategorie U12. Všech 19 kluků BK Příbor, kteří do turnaje nastoupili, si z něj odnesli cenné zkušenosti, které zúročí v průběhu sezony. To bylo od nás z pořadu LTV Příbor všechno. Já se s vámi těším opět na viděnou příští týden.